Tohle jsou vlastně všechno důvody, proč si vybrat Trask. Máš ty nějaký kritéria, které by mě tohle určitě nejsou všechny důvody, proč si vybrat Trask. Ahoj Kubo, vítám tě u dalšího dílu Trask Talks. V Trasku už děláš něco přes 17 let a já bych tě jenom chtěla poprosit, aby ses nám tady v rychlosti představil a řekl, co teda vlastně děláš. Já jsem bývalý programátor, to je vlastně to, čím jsem se živil, než jsem přišel do Trasku, a do Trasku už jsem nastoupil jako projekták. Měl jsem na starosti learning management systém a někdy po 6 letech jsem driftoval na projekty ve Škoda Auto, což je moje veliká láska. Dneska mám na starosti vlastně 2 oblasti. Starám se o delivery právě projektů do Škoda Auto, našeho vývoje, konzultací, které zajišťujeme, a starám se o naši kompetenci v oblasti cloudového vývoje. To je hlavní fokusy, které mám. Dneska se budeme zabývat právě tématem toho cloudu. Co já vím, tak v Trasku se mu věnujeme už dlouhou dobu. Jaké byly obecně počátky cloudu? Někdy v roce 2002 AWS uvolnilo svoje služby, které využívalo na svůj e-shop jako cloudovou platformu. Po nějakých 6 letech se přidal Azure, přidal se Google, někdy kolem roku 2008. To už jsem neprogramoval a někdy v roce 2012, kdy jsem se v rámci Trasku přesunul na projekty ve Škoda Auto, se objevila první cloudová implementace v České republice. První významná cloudová implementace v České republice. A díky tomu, že jsem se přesunul do Škodovky, jsem u toho mohl být. Z začátku a obecně ten začátek využívání cloudu byl primárně o práci s velkými daty. Tak jako Amazon potřeboval dostat své velký multimediální soubory nebo hodně multimediálních souborů co nejrychleji, latencí, tak rychlostí stažení ke koncovým klientům, tak i Škodovka potřebovala dostat svoje soubory ze multimediální data, tu emoci, kterou poskytuje zákazníkovi na různé kontinenty na světě. Do Jižní Ameriky, do Asie, Čína, Austrálie, Evropa. To byl ten začátek. To, k čemu jsme rychle došli a k čemu se vlastně, kam se vyvíjel cloud, byla virtualizace. A my jsme přišli k tomu, že jsme potřebovali kromě těch multimediálních dat dostat i aplikace blíž k tomu klientovi. Zase dostat se k tomu, že editor někde v Číně velmi rychle edituje obsah svého webu a dostane soubory do svého prostředí. Bude s ním moc efektivně pracovat. A postupně přes tady ty 2 hlavní směry, které jsou i dneska vlastně hlavním vahou, která se do cloudu valí, se začaly dostávat prostředky pro DevOps a různé IT services, které jsme začali čerpat přímo z cloudu. Už to nebylo o tom, vytvoř si vlastní virtuální prostředí, dej si do něj databázy, dej si do něj knihovny, které potřebuješ, ale začali jsme čerpat přímo IT prostředky, IT systémy z cloudu. A od IT service, od prostředků, které nám poskytují provideři, dneska přecházíme k tomu, že začínáme čerpat biznisové služby, biznisové data. A vlastně to, co jsme vyvíjeli třeba pro banku, nebo to, co jsme vyvíjeli pro automotive, tak v některých případech přebíráme přímo od Endura a nějakým způsobem to začleněme do systému. Co pro tebe tedy cloud znamená dneska? Dneska pro mě znamená efektivní a flexibilní vývoj na jedné straně, velmi efektivní používání prostředků. No, cloud pro mě asi neznamená zlevňování vlastního provozu, pokud je využívám prostředky konstantně. Ale znamená to pro mě určitě zlevňování provozu, pokud prostředky rychle a dynamicky škáluju. Pokud někdy mám potřebuji velké prostředky, pokud někdy potřebuji nízké prostředky, můžu výrazně ušetřit. Ale hlavně efektivně vyvíjím. A začínám využívat prostředky, které mě poskytuje a data, která mě poskytují vendoři, jak velcí, jako je Amazon, nebo Google, nebo Azure, nebo Microsoft Azure, ale i spousta menších nebo středně velkých firm, který si založili svůj obchodní model na tom, že vytvoří na obrovských celosvětových datech, vytvoří modely například pro scoring klienta, nebo modely pro antifraud, nebo vlastně celé kusy bankovního systému.
Neznamená to pro nás konec vývoje, znamená to pro nás to, že můžeme některé věci, stejně jako nebudeme vymýšlet kolo, tak některé kusy, některé části začleníme a vyvíjíme kód kolem aplikací a systémů, které poskytuje třetí strana. Efektivně. Ty jsi tady zmínil nějakou vlastně cenu. Znamená to, že cloud není nutně levnější? Jakákoliv implementace se musí spočítat. No, některé věci jsou levnější, některé věci levnější nejsou. Ale rozhodně to není o tom, že bych měl bez jakéhokoliv rozmyšlení se vrhnout do cloudu proto, abych zlevnil svůj provoz. Pravděpodobně k tomu nedojde. Provoz je velmi často o lidech, velikou část toho lidského provozu vlastně nejsme schopni ušetřit. To, na čem šetříme, jsou právě velká data, jejich přesuny, škálování výkonu a zrychlením vývoje jakéhokoliv řešení. Já bych se teď zase vrátila k tématu Trask a cloud. My jsme vlastně začali tu cloudovou kompetenci budovat jako jedni z prvních v České republice a aktuálně děláme jak Azure, tak AWS. Proč vlastně budeme tu novou kompetenci? Já jsem vlastně říkal, že jsme začínali s cloudem ve Škodovce a to prostředí, se kterým jsme pracovali, bylo primárně Microsoft Azure. Náš Azure kompatibilní tým je velmi silný, ale kolem AWS, což je, pokud se na to podíváme globálně, celosvětově, to vlastně o něco víc penetrovaná platforma. Každá má svoje výhody v různých oblastech a AWS je rozhodně platforma, která je pro nás významná, asi nejvýznamnější, když se po ní podívám z hlediska světového vývoje. A my jsme tady tu kompetenci dostatečně silnou neměli. Proto jsme se rozhodli, že vybudujeme tým from scratch, opřeme ho o naše předchozí cloudové znalosti z oblasti Azure a tuhle kompetenci rapidně zakcelerujeme pro nás a pro naše klienty. V tuhle chvíli je naším cílem vybudovat rovnocenně velký tým, který máme v oblasti Azure, tak ho vybudovat i v oblasti AWS, s tím, že hodně se zaměřujeme nejenom na vlastní AWS, ale i na platformy, na industrial platformy, které jsou za ním schované. Na platformu pro výrobu, na platformu pro automotiv, na platformu pro finanční systémy, které právě poskytují ty jednotlivé biznisové služby, o kterých jsem před chvilkou mluvil. Takže případný kandidát by si teda mohl vlastně osahat hodně zajímavých projektů, nebo mohl by si vyzkoušet hodně zajímavých věcí. Jo, teď možná kolegové by mě sežrali, ale moje láska je přeci jenom automotiv a ta škála je obrovská. Od toho, že řídíme výrobní linku a můžete napsat systém, který komunikuje s PLCčkem a na konci je vyrobená náprava. Přestože pracujeme s obrovskými konfiguračními systémy, které nám umožní poskládat i Škodovku do posledního šroubičku. Migrujeme mainframey do oblasti cloudu. Pomáháme různým společnostem do cloudu přejít, včetně kompletního nastavení DevOpsu. Ta škála je obrovská. Od vývoje přes DevOps až po různé finanční konzultace pro nasazení cloudu. Tohle jsou všechno super důvody, proč si teda vybrat Trask. Co bys ty ale vlastně ze svého pohledu si myslel, že by měl splňovat ideální kandidát, kdyby se k vám chtěl hlásit? Bych ještě řekl, že to nejsou všechny důvody. Ten hlavní důvod je, že jsme opravdu dobrá parta. S lidma, se kterými pracuju. S řadou z nich pracuju těch 16 let. A s některými, nebo s většinou sice ne tak dlouho, ale zase s obrovským kusem pracuju 12 let. Ten tým drží při sobě a drží při sobě právě proto, že je parta a že dělá pořád na nových věcech. To, co k nám přichází od finančnictví po automotiv, je natolik rozmanitý, že si pokaždé můžeme najít něco nového, něco, co nás baví. A i naši klienti jsou dobrá parta. Co se týče toho, jakého kandidáta hledáme, hledáme člověka, který se chce něco naučit a který je zapálený. No, je iniciativní, pracuje samostatně, učí se samostatně, poskytneme mu veškerou podporu, ale to, co je Trask, je svoboda a zodpovědnost. Obojí se spolu pojí, stejně jako v životě, tak i ve firmě, a to je kandidát, který ho chceme, který rád dělá práci, která ho baví a udělá pro ní hodně sám za sebe. Tak já ti, Kubo, moc děkuju. Taky děkuji.